Letošní výprava, přijeli jsme na moji oblíbenou řeku na Labe a teďka vlastně po nějakých ani ne 10 hodinách, co to tam leželo, tak přišel první záběr večer, krásný kapr, asi lepší začátek a lepší první rybu sezóny jsem si nemohl přát, je to krásný šupik, 15,10 kg, úžasná ryba labská, prvě jsem ani nečekal, že bude takhle velký a je to luxus, dějte se na ní, na fešáka. Krásná ryba, přišel na bojlíc Devil Krill s pepřovou plovkou, ještě studená voda, jsem tam nasadil tohle bojlíc, jsem mu věřil prostě, že přinese pěknou rybu a taky se stalo. Krásná, krásná první ryba výpravy a máme vlastně ještě týden před sebou, tak jsem úplně šťastný, že vyjela takováhle první fish. A budeme pustit krasavce a začneme zítra znova. Máme tady další den výpravy, teďka jsem udělal předvečerní vyvážku, dneska teda byl tady uragán, strašně foukalo, strašný nárazový vítr, takže celý den jsme byli zalezlí. Odpoledne jsem měl jednoho kapra kolem 6-7 kilo, pak jsem udělal večerní vyvážku, další takovej, takže jezdila jedna ta samá sorta lisáků. A teďka se to pomaličku přilepilo, pak pomaličká jízda, přišel krásný šupik. 16,5 kilo, naprostej zlaťák, mám strašnou radost a pojďme se na něj podívat. Takovýhle fešák labský zase, naprostej klenot. Opět bojlíc Devil Krill, tentokrát s podkou Candy Sweet, luxusní šupináč. Mám z něj strašnou radost. Tak ho budeme pustit fešáka a budeme to tam poslat znova. Potom, co zabral šupy krásný 16,5 kilo, tak to znovu vyletělo. Pomaličká jízda další a přišel další krásný labský šupik. Má rovnej 12,5 kilo. A je to další krásná zlatá rybka. Podívejte se na něj. Takový klasický říční dlouhán. Miluju to prostě, když to takhle jezdí, je to úplná pecka. Opět bojlíc Devil Krill. Tentokrát pepřová plovka k tomu. Ty studené vody, je to prostě nesmysl kombinace. Tak jo, akorát pusinku a budeme ho vyslat opět do řeky. Thank you.
Další záběr, nestihl jsem se ani najíst, nahoře mám uvařený oběd a teďka přišla hodně zajímavá ryba, krásný lisoň, další, jezdí teďka hodně lisci a má rovných 11,20 kg. A je to taková atypická krásná ryba. Krasavec. Hodně zajímavý kapr. Mám rád takovýhle ryby. Takový zlomenej, tlustej. Tak ho budeme pustit ve šáčka. Tak, pátý den na Labi. Povedlo se něco neskutečného. První letošní výprava a hnedka první 20 kilo na břehu letos. Mám strašnou radost. Byl jsem asi 3/4 hodiny na vodě, strašně silná ryba. Fakt mi to nedala zadarmo. Zalila mi do dvou vázek, už jsem si myslel ani, že ji nezdolám. Ale nakonec všechno chlaplo tak, jak mělo. A já si můžu pomazlit tady s první 20-kilovou letošní rybou. Strašnou radost, byl to vlastně double. Měl jsem záběr, zdolal jsem kapra. Ten menší, toho vám ukážu za chvilku, toho mám dole v saku. A teď jsem vlastně přijel na břeh a akorát jel druhý prut, tak jsem ho vzal a tady ta krásná šupina, ta 20-kilová obluda. Pojďte se na ní podívat. Bombice. Krásný kapr. Luxusní šupináč a první 20 letošní sezóny v první výpravě. No, strašnou radost. Opět Boilies Devil Krill. Tentokrát teda s popkou Candy Sweet. Je to masakr kombinace. Tak ho půjdeme vrátit plišáka a ukážu vám ještě toho druhého, který na mě čeká v saku. Tak a máme tady druhýho fešáka z Dublu, o poznání menší ryba. Tentokrát si vzal opět Boilies Devil Krill, ale s pepřovou plovkou. A pojďme se na ně podívat, je to lisec, jako malovaný, takovýhle pindě. Ale jsou to všechno krásné ryby a je potřeba si vážit i těch menších. Super, že to takhle jezdí, jsem nadšený, spokojený. A na první letošní labskou výpravu budu určitě vzpomínat. Tak ho půjdem pustit taky. We'll be right back.
Takže poslední den výpravy. Teďka jsem měl pomaličkou jízdu, strávil jsem hodinu a čtvrt na vodě. Opět bojlý z Devil Krill a jak vidíte, tak jsem vytáhl tohle labského mohikána. Vůbec jsem to nečekal, má 2,20 m, kila nevím, protože takovou váhu sebou nevozíme. Ale luxusní zážitek, jsem absolutně vyřízený. Byl to trošku boj, protože ani nevím, jak se takovýhle ryby pořádně držej. Měl jsem nějaký sumce na bojlýs, ale všechno okolo metru. A tohle je prostě pecka. Tak ho vypustíme fešáka a začneme balit. Třeba se s ním ještě jednou setkám někdy. Tak upaluj, kámo. Dějte se na to. Yes. Vyřízený.